vždy jsem věděl, cítil a vnímal, že nejdůležitější oblastí lidské činnosti je právě věda, výzkum, poznání, vědění. A prostě podporovat to, co považuji za nejdůležitější, nebo minimálně jednu z nejdůležitějších oblastí lidské činnosti, to je prostě pro mě naprostá priorita. Já bych přál na dalším fondu Neuron, aby pokračoval v růstu tak jako doposud, anebo klidně ještě rychleji. To znamená, dovedu si představit i takové skvělé varianty, že za několik let budeme mít 12 nebo třeba 20 mecenášů a že nadační fond Neuron bude prostě růst exponenciálním stylem. Mně to přináší primárně osobní uspokojení, protože vím, že to, co dělám, je správně. A je pravda, že nadační fond pro podporu vědy a výzkumu jsem založil a financoval nejprve sám. A jsem ale moc rád, že došlo k té změně, že nadační fond se přejmenoval na fond Neuron a přicházejí další mecenáši. Takže v současné době máme další dva mecenáše, příští rok přibude ještě třetí, dohromady tedy čtyři, a budeme růst dál. A to je pro mě velká radost a pocit úspěchu, že nadační fond roste. V podstatě, jak já to vnímám, tak ten vývoj je úplně bezva, je tak, co bych tak čekal, tak v podstatě nejlepší možný, realisticky nejlepší možný. V současné době žijeme v období obrovských příležitostí, že svět se mění a mění se radikálně, technologicky díky internetu, komunikačně se mění, a ti lidé, kteří ještě něčeho dosáhli, když jsou úspěšní, by měli mít zodpovědnost, společenskou zodpovědnost za to, co se děje, co se stane, za to, abychom tu situaci zlepšili, protože ačkoliv na jednu stranu vývoj je skvělý, na druhou stranu máme krizi hodnot a politické systémy jsou špatně, takže my jako úspěšní lidé, a nemusí to být pouze finanční, ale vůbec lidé, kteří něčeho dosáhli, tak mají zodpovědnost za ten celek. Takže možná to do budoucna bude i tak, že bude prestižní stát se mecenášem.